Ještě jednou dobrý večer, tady sečmu dneska za trio SOS Staniště nad Orlicí. Asi by bylo dobré představit členy. Za bubna sedí Ondra Šimko. Našeho sagistu Štěpána Přibyla už znáte. A moje maličkost Ondřej Blažek, jak už bylo řečeno. Za dnešní tady jako produkci bych rád chtěl poděkovat právě Štěpánovi, který nás sem dostal, vlastně jako trio. My jsme se tak nějak dali dohromady zhruba před 2 měsícema jako soutěžní trio. Dal nás dohromady pan Pavel Plašil. Já vám přeju příjemný poslech, doufám, že se vám budeme aspoň trochu líbit. Tři soutěžní skladby, tři jsou minimum a víc nemáme.